Karlínské domy se konečně po dlouhých letech dočkají privatizace, což je asi dobrá zpráva pro nájemníky. My budeme vycházet ze zásad, které jsme používali v minulých letech, s drobnými změnami, zkrácením lhůt a tak dále. Bude trošku jiná úprava nebytových prostor, ale v zásadě budeme vycházet z těch zásad, které už dobře fungovaly v minulých letech. Načmít něco, co fungovalo. Co se týká vztahu s investiční bankou nebo spíše s půjčkou, kterou poskytla investiční banka, tam už to máte vyřešené jako městská část? Tak já musím především pochválit nového pana primátora, který, když nastoupil, tak projevil ochotu řešit tento problém, protože původně ta půjčka měla doběhnout až v roce 2033 a do té doby by prostě privatizace nebyla možná. My jsme naštěstí začali hned jednat s panem primátorem, s magistrátem o tom, jak vyřešit tuto půjčku. Během roku se podařilo vyjednat s Evropskou investiční bankou to, že úvěr bude předčasně splacen, splatí tento úvěr městská část ze zdrojů, které vznikly z privatizace v minulých letech a Evropská investiční banka dá zelenou privatizaci Karlína a Libně. Kolika domů se to v Karlíně týká, ta privatizace? V seznamu, který jsme dnes také schválili na radě a půjde do zastupitelstva, je 90 domů. Týká se to tedy domů, které mají 10 a více bytů. O privatizaci by mělo jít družstevní formou, to znamená oprávní nájemci, to jest ti, kteří nedluží a nemají problémy s bydlením, založí bytové družstvo, které následně odkoupí od městské části dům. Takže vlastně ta pravidla jsou podobná jako při posledním prodeji domů v Bohnicích. To znamená, vznikne bytové družstvo, to bytové družstvo si vezme úvěr, koupí dům a je vlastně partnerem městské části, pouze bytové družstvo. No, je to přesně tak. Tato forma se opravdu osvědčila. Jak říkám, nechceme měnit něco, co fungovalo, vymýšlet už vymyšlené. To znamená, zásady jsou téměř stejné, téměř totožné, jako byly v minulých letech. Můžete mi říct třeba, jaká bude cena za metr čtvereční, víte už přesně nebo přibližně cenu? To je to, co určitě obyvatele v Karlíně nejvíce zajímá. Budeme platit víc, než se platilo, nebo budeme platit stejně? Tak, určitě to nebude stejně. Je tam přece jenom splátka toho úvěru ve výši skoro, nebo přes 600 milionů korun, už z toho vyplývá, že ceny budou vyšší. Další věc je ta, že karlínská nemovitost je trošku něco jiného než panelový dům v Bohnicích. Já sám v tuto chvíli dokážu říct přesně ceny, nicméně nemělo by se jednat o několika násobky cen, které byly v minulých letech. Vyšší ceny budou, ne však, jak říkám, několikanásobné.